Pro policii to znamená, doufám, začátek pravidelné obměny vozového parku, protože ten vozový park u té policie jako nebyl úplně v optimální kondici a my jsme opravdu rádi, že se nám povedlo nastartovat tu obměnu a toto je část té první velké dodávky 865 osobních aut pro výkon služby. V jakém stavu ty auta doteď jsou nebo byla ta, která se budou měnit? Tak ta auta samozřejmě jsou ve stavu, takže odpovídají té možnosti jezdit na pozemních komunikacích, ale nejsou pro nás optimální. Jsou to auta stará, 10 let, mají na je to několik set tisíc kilometrů a prostě pro policii České republiky už neodpovídají. My jsme vypsali několik tendrů, snažili jsme se průběžně tu techniku obnovovat. I moji předchůdci se snažili, ale bohužel vždycky to narazilo na nějakou komplikaci. Většinou to skončilo u úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, ty tendry byly zrušeny, takže já jsem hrozně rád, že tento tender se podařil, je to 865 vozidel, všechna jsou to provedení Octavia kombi, 4x4 s 2-litrovým motorem, automatickou převodovkou, takže opravdu i technicky na špičce a já věřím, že velmi rychle budou v ulicích našich měst a obcí vidět.